Počkej, jdu blíž. Jdu. No. Vážně kokot. A já myslím, že to zmeteš do příkopy aspoň. Nespa. Počkej, až se to zaostří. Poslední slova. Počkej, až se to zaostří. To se nechce zaostří. Yeah! Ty krávo, ty potlepa to. Víš, to zavést to tam. Skrů ty shit. Trip tu makro, with battle.